Ejhle, ikoňáci, ikoňáčky, ještě než video začne, bych se vám chtěl říct, že pokud si chcete objednat rezervaci do Avatar herny, tak do 1. března můžete s 15% slevou, když napíšete do zprávy ikon. Je to taky menší kód pro vás, tak doufám, že ho využijete, myslím si, že se to fakt vyplatí. Každopádně děkuji Avatar herně za organizaci tohoto srazu, bylo to fakt mega, a taky děkuji vám divákům, že jste se zúčastnili, jste fakt boží ikon family. Takže doufám, že se na videjku uvidíte. Každopádně pokud se ti video bude líbit, tak zanech like, sdílej ho dál svým kamarádům, je to jenom takový menší sestřih, takže doufám, že tě to bude bavit. Takže jo, zatím ejhoj! Turnaj v plném proudu. Takže, první je tady Simča. Ne, Šimon, sorry. Tak to začne. Šimon Hula. No? A ono tady, tapo sem. Jseš první. Jseš první. Potlesk. Tak. Ještě Alex Černý je tady. Výborně, takže Valky, jsi druhej. Pojď se pak udělí. Pašný, ne? Co? Já dobrý domov. Fakt? Mhm. Tak. Vlapřeju, ještě jednou. Tady máš svoji dceru, díky, že jsi přišel. Děkuji. Tady máš teda ty ten poukaz. Taky potlesk. Kámo, ty bys nemohl být vloger, ty vole. Víš, jak tohle bude dělat, to úplně hezky zestříháš, dívej, třeba. Ahoj, ahoj, zdravím do videa, ahoj mami!